Čte lidi, tady je random vlog, co vám ukázat svého kameramana, který sedí u mého počítače, jo. A musíme tam jako opatrně jako nakráčet, aby to vůbec neviděl. Jak komu vydá vlastně. Ale králík. Tam je ten rotačák vedle něho. Jo. Ne, to je ta bazuka. Já to nechci. No. Dělej to na. To už zůstala bazooka teda. Ale ten to nejde zaměřit. Já se to dá něco půjdu. Yes! Takže čuste lidi, to byl random vlog.